Hej, ale já asi teď nahrávám momentálně. Momentálně taky prober. Momentálně koukejte, ne? Prober si, nejsi tam, když Vejš to, no, a tohle zeď vypadá jako zeď, no jako zeď. nejsi tam, kde si myslíš. Dobrý? Hele, jdeme pocať. Zahučíme dolů. Kosou se bojí i ty vejšky. Já se nebojím, ale mohla bych spadnout. Ty, někdo musí zapnout kapičku. Podívej, jak běží dobrovolně ten kocov na vodítku. Úplně dobrovolně s mykem běží, ano, ano, s mykem. Ano, Miky běží s mykem, dobrovolně. Já taky utíkám. Taky doženu běžce. Běžci utíkají, kočka běží s mykem, ano, první zatáčka dopadla dobře. Tý druhý skočil Birgel s pytlem na zádech. Ano, a šindeláře boleká na běžích, utíkají všichni jak splašení. A jenom já nebudu utíkat, já se nechci zadýchat a dostat infarkt na shledanou.